Milí diváci, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to video ze srazu, který uspořádal Preza. A na tomto srazu jsem odchytával různé účastníky, včetně organizátora, a snažil jsem se je přimět k rozhovoru, nebo chcete-li k interview. Takže tentokrát tady máme... Já vlastně nevím, to uvidíte za chvíli. Milí diváci, odchytil jsem organizátora tohoto srazu, samotného Prézu. Já mu dám slovo, aby se nám představil a řekl nám něco o motivaci, proč takovýto sraz pořádá. Dámy a pánové, já jsem Préza, tohle není kanál Heavy Terrys, nebo doví, jak to je, ale proč jsem tenhle ten sraz uspořádal, tak já nevím, já mám strašně rád interakci se svýma divákama a streamy jsou sice fajn, ale... Když ty lidi potkáš takhle přímo, naživo, tak je můžeš jako líp očesat o peníze. Já myslím, že tady se nic takového nekonalo. Zatím jsme očesávali akorát o chytré myšlenky a to se myslím povedlo. Ještě jednou, pokud jste neviděli předchozí rozhovory, tak jsem zmiňoval, že tady bude odkaz na video náhodně natočené na tomto srazu. Ano. A že uvidíte, pochopíte, že na příštím srazu nesmíte chybět. Přesně tak. Tak, já se tě zeptám na tvoji minulost, která se týká tvé tvorby. Aha, to dobrý. Znamená, že kdysi dávno existovalo něco, co se jmenovalo Asasire Toyotomi, pak se to přejmenovalo na Samuel Beckett. Bamuel Seket. Ano, je to přesmička vlastně, že ano. Jo? Pak vznikla Cynická svině, Heavy Teddies. A jak to vlastně teda, takhle, když to vem od začátku, bylo toho víc než ten Asasire? No, jako... Já jsem se streamy začal ještě v souvislosti s Hukonem, což je akce, kterou pořádám v Brně. Tam ale šlo opravdu jenom o streamy. Vyloženě z videí jsem začal právě až s Asasirem Toyotomim, kdy on mě poprosil, jestli bych mu nepomohl se scénáři, s herectvím. Tenkrát jsme přizvali ještě Františka, který měl kameru. A po čase, kdy to vlastně mělo být o tom, že já mu budu pomáhat jenom, a tak jsme zjistili, že nám to v té trojici funguje a založili jsme právě vyloženě, já nevím, studio nebo prostě seskupení Bamuel Seket. Jasně. A ta přesmička vznikla z toho důvodu, že vlastně se furt na něco čekalo, nebo jak to bylo? No, ano. Na to je o tom jeho. A opravdu, my jsme potom byli už tak frustrovaní, že jsme udělali video, kdy on měl dorazit a bylo nám tak jako jasný, že asi to nestíhá. A z té frustrace vzniklo video, které se jmenovalo Čekání na. A František tehdy, nevím přesně proč, tam právě dodal podle Bamuela Seketa. No a mně se to strašně líbilo a když jsme potom vymýšleli název pro tu skupinu, tak jsem prosazoval, aby jsme se jmenovali takhle. No. Takhle, jasně. A to Čekání má něco společného s Godotem teda? No... Jo, jako... Čili odkaz na rané křesťanství, řekněme, nebo... No, spíš na tu absurditu toho čekání, protože občas jsme fakt jako jeli na natáčení a najednou jsme zjistili, že jsme jenom dva. Ale jasně. Nebudu tady jako špinit, jo, to je dávno, dneska už je samozřejmě, jakož to Cynická svině, velice, velice dochvilný a jo, je to všechno pryč. Dobře, takže to byl kanál Asasire Toyotomi, který se posléze tedy přejmenoval, nepletu to, je to tak, že se přejmenoval. Se a pak vznikl ještě jeden, který funguje doteďka. Jasně. A Toyotomi, nebo Radován, tedy vlastně dnes vystupuje na YouTube, má kanál Cynická svině, ano. Kde přináší vlastně zpravodajství, nebo se glosuje z události, takhle bych to řekl. Se kterým vlastně doteďka pomáhá František a já jsem mu určitý čas taky s tím pomáhal, jasně. Takže pořád jsme nějakým způsobem v kontaktu. Takže František má veprostřed Varlock? Ano. Já vím, že je to trošku divný slovo, takový pro mě neznám. Já znám Varlock jako šicí stroje, ale pak jsem zjistil, že to je něco úplně jiného významově. Ale jako dítě jsem znal pouze ten Prodám Varlock, já jsem si říkal, co ona to je. Ona byla i nějaká hra Varlock, ne? Ano, myslím. Ano, to jo, ale já když jsem byl malej, to znamená, že jsem chodil třeba na základku, viděl jsem v novinách, že jo, Prodám šicí stroj Varlock, tak jsem prostě si zaasocioval, že to je šicí stroj, že jo.
pak to byla hra a spíš jsem zjistil, že vlastně to je nějaká hodnost, že jo. Mm. Takže člověk prostě se pořád něco učí. No, to je neustále. Tak, dobře. Ty tedy máš kanál Heavy Teddy. Heavy Teddy's, ano. Heavy Teddy's. Já jenom řeknu, že jsem ho neobjevil, ale začal odebírat, když měl 650 odběratelů. Teď už máš asi 9,5 tisíce. No, už tak nějak. A v podstatě z původního, kdy si hrál nějaký let's play, což mě právě moc nezajímalo, protože jsem jako se do toho odběru nehrnul, tak vlastně dneska jsou to strašidelný videa, nebo takzvané creepypasty. Ale i společenský. I společenský témata, ale jsou tam, jakože řešíme věci, víme, že jsme tam měli video, třeba když bylo výročí 100 let republiky, tak jsem měl 10-hodinový stream, ve kterém jsem rozebíral, když bylo výročí Jana Palacha, tak jsme měli video i stream a občas řeším takový společensko-sociální témata, popřípadě takový geekovský zase věci, ale je pravda, že převážně jsou to ty strašidelný, jasně, nadpřirozený. Děsivý věci. Právě vždycky, když na něco vyskočí, tak je to strašidelný. Jo, je to převážně, to je pravda. Já odebírám strašně moc kanálů, takže na tom denním seznamu je toho vždycky hrozně moc. Dokonce jsem zjistil, že YouTube přede mnou něco tají, protože odebírám třeba i youtuberky. A jestli znáš tu Style With Me, tu Mišu, Vietnamku, tak od ní jsem tam neměl nic, a jsem se ptal na její kanál, říkám, asi chudinka přestala. Nepřestala. Ona prostě točí furt, jenom mě se to prostě do toho kanálu vybraných příspěvků nedostalo. On totiž ti přestane posílat videa ve chvíli, kdy ty se na ně nějakou dobu nedíváš. No. A on je takový uzavřený kruh, jednou ti to nepošle a už seš jasně, toho. No. Takže já jsem byl teď velmi překvapený, že tam měla video z nějaký dovolený s rodičema, kde byli někde v exotice, no pro nás v exotice samozřejmě. Mm. A rodiče byli nejvíc nadšený ze samoobsluhy, že jo? Se supermarketu. Takže říkám, no to je ale úplně škoda, já to chci vidět, tohle, to se, cítím se ošizen v podstatě. Že? No jasně, no. Ale tak zase takový překvapení, musíš to najednou prostě sjet naraz, že jo, všechny ty videa. No. Dobře, já se zeptám ještě k tomu YouTube, když jsi objevil YouTube, tak co jsi vlastně začal jakoby sledovat, nebo co tě na tom YouTube zajímalo? No já jsem trošku jiná generace, že jo, jako taky. No pozor, než, já, jako... musím, já jsem ročník 66, ty jsi ročník 86, čili mezi náma je 20 let, ano. Ale mezi tebou a tvými diváky je v podstatě taky 20 let, že jo, nebo skoro. Skoro, ano, je to tak, je to jako šílený. Takže pro mě vlastně dlouhou dobu YouTube byl jenom serverem, kde jsem si mohl pouštět klipy. Ano, já jsem měl stejně. A pak jsem náhodou narazil přes nějaký, mám pocit, že to bylo přes hru Dishonored, jsem narazil na Let's Play, Nayfake tenkrát měl takovýto Nayfake Games, nebo jak se to přesně jmenovalo. To jsem propásl. No, on tam dával příležitost nějakým malým jako game, jako Let's Playerům, no a přesto jsem objevil právě Nayfake a tyho a najednou si říkám, ty brďo, to je úplně nový svět. Ale nebejt Toyo Tomiho, který mi jako řekl, nebo poprosil mě, abych s ním spolupracoval, nebo požádal mě, jestli bych mu nemohl pomoct, tak bych do toho světa asi úplně, nevím, jestli bych měl tu tendenci se do toho zapojit. Tak já jsem, že jo, YouTube přesně, začal YouTube, lidi tam dávali videoklipy, ty vlastníci práv je statečně furt smazali, že jo, byl to nekonečný boj, ano. Ale nám to bylo jedno jako divákům, že jo, no mě v té chvíli vůbec ani nenapadlo, proč bych tam něco dával, že jo, maximálně nahranýho z televize, no což nedávalo smysl a vlastní tvorba mě, to mě vůbec nenapadlo. A potom jsem viděl, jak moje děti koukají na Gamera, který tam hraje nějakýho toho Minecrafta tehdy, že jo. A já jsem nepochopil, on si to pustil, sklep to dolů a hrál Minecraft. A poslouchal, co oni tam dělají za kraviny. Tak jsem pochopil, že vlastně to je určitý zdroj zábavy, že to vlastně ani člověk nemusí v tomhle případě sledovat, že to stačí poslouchat, jak se tam špičkujou a vlastně dělají kraviny. Takže jsem vlastně začal zjišťovat pořádně, cože se na tom českém YouTube děje a zrovna tak jsem objevil další a další a další, až pak jsem byl na prvním Nejkonu, že jo, což bylo na Latonce, že jo, a od té doby jsem tvůrce vlastně, že jo, protože to bylo poprvé, co jsem natočil video, kdy jsem nestál za kamerou, ale před kamerou. Ale takže, unikátní tvůrce jsi. No. Bohužel tak, pro některý až moc unikátní, no. Já bych řekl, že nás je pár, ale nejsem sám teda, aspoň že tak, že... A mně se líbí, že jsi svůj, jo, že to... jako tomu nepodléháš. Ano, nějaký trendy jsou mi celkem ukradený a já si točím to, co mě baví, to, co bych chtěl točit,
Když to třeba nestíhám úplně, že jo, to je prostě jasně, život, že jo. Člověk... Já nebudu tvrdit, že mě úplně trendy míjejí, ale vybírám si z toho, co mi není úplně proti srdci, zase. Ale... Já jsem si právě říkal, že až teďko utichne ta aféra okolo Taryho, takže bych s křížkem po funuse udělal nějaké video, které by vlastně shrnulo to, co se stalo a to, co si o tom myslím já, člověk úplně jiné generace, že jo? No, to je právě ale to... zase si říkám, mý diváci jsou na něco zvyklí a teď vlastně přijdu s něčím úplně jiným. Ale zase, kdyby se na to podíval ze svého pohledu, dal do toho trošku, já totiž, já jsem o tom mluvil možná na nějakých streamech, samozřejmě názor jsem k tomu řekl, ale právě nepřišlo mi, že by můj kanál byl postavený tak, abych dělal nějaký reakční videa, to prostě ne. To by se muselo fakt něco stát jako šílený. Ale jak to říct, mě taky právě, já jsem se spíš taky bál toho, že bych se strašně opakoval, protože jestli si všimnul, tak spousta těch kanálů, který na to reagovali, tak prázdně opakovali to co už někdo řekl. Ano, všichni řekli to samý a v podstatě až když, já ani nevím, kdo to byl, ukázal i ten zbytek toho videa, tak najednou se všichni chytli za nos, jo, no, a začali vlastně, že no ono to sice takhle úplně nebylo, ale stejně, jo. Takže možná i to byl ten důvod, proč jsem se tomu úplně nevyjadřoval, no, ale jasně, ono, to je, já nemám moc rád takový to, když ty kanály jedou fakt na prázdný slova, opakují jenom něco, co už někde slyšeli. Já se mám rád, když youtubeři vlastně nemají nápady a vařejí z vody, točí furt v podstatě to samý dokola. Ale na druhou stranu mám to pro to pochopení, jestliže to je pro ně jakoby jediný zdroj, ani ne tak asi obživy, protože oni mají určitě placený spolupráce a tohle, že jo, ale udržení diváka, tak prostě si nemůže dovolit mít pauzu, že jo, a sbírat nápady, no, já si můžu dovolit. No jasně, no, já právě tady z tohohle důvodu se snažím nesoustředit se jenom na ten YouTube, ale brát ho trochu jako takový prostředek, jak dostat některé věci k dalším lidem. Ne úplně nutně vypočítavě, ale jasně. Je to spíš takový odpočinek, snažím se krom toho dělat i ty různý kony, vydal jsem knížku Creepypast, vlastně dvě, a já si třeba nedovedu představit, že bych byl závislý jenom na tom YouTube. Teď nemyslím finančně, ale jenom kreativně. Jasně, jako tvůrce. No, mě to přijde strašně omezený. Ano, já jako pro mě. Rozumím. Já třeba nemám Instagram a tyhle ty moderní věci. Já se držím prostě toho, že já prezentuju to, co si myslím, že mě baví a zajímá a eventuálně by to mohlo zajímat někoho dalšího. A mě na to ten YouTube jakoby stačí. Pakliže nebude stačit, tak furt je tady Facebook a další platformy, kde můžu dávat fotky i videa konec konců, ale já jsem asi konzervativní v tomhle směru. Zvykl jsem si na tuhle tu věc, oni sice furt jako v uvozovkách vylepšujou, teď to nový studio pro autory, to je neštěstí, ale... Já jsem pořád rád za to, že to můžeš přepnout do toho původního a doufám, že tam jako... Že to dodělají pořádně, no. Buď, anebo že zjistí, že to lidi přepínají tak moc do toho původního, že nechají to původní. No, jasně, no. Já jsem se viděl nějaký video od nějaký kreativní ředitelky, která tam vychvalovala, jak vlastně všechno se mění, jde dopředu, jak připravou to nový studio, jak je to skvělý. Já jsem si říkal, no, tak... Možná pro tebe, ale... Mně přijde strašně, není to intuitivní vůbec. Je to dělaný tak možná pro tablety, telefony a půlka věcí tam nefunguje. Ale tak to jsme odbočili. Já bych jenom se vrátil. Ty jsi teda řekl, že pořádáš Creepycon. Ano, Creepycon. A Hukon. Já jsem myslel právě, že Hukon ne, ale dobře. Takže jsme zase o něco chytřejší. A teď teda ještě... zítra probíhá Trpaslíkon, z kterého jsi odskočil, jestli tomu rozumím. Ano, tam ten teda neorganizuju nějak vysoce, my tam máme na starosti jenom doktor Huliny. Ne, jasně. Tak nechci si brát úplně na toto, ale odskočil jsem si, no, a já myslím, že to přežiju, už to je v pohodě. je to skvěle připravený, tak to musí fungovat. No, jako jo, já jsem právě byl překvapený, že je sraz v době Trpaslíkonu, ale nevěděl jsem, že vlastně si odběhne, že to vlastně není, že by si ho salámoval úplně. Ne. To by právě divný, že? Ne, to bych si jako nedovolil, jako to by nešlo. Jasně. Nebo jako dobře. Šlo, ale musel bych na telefonu být neustále. Jasně. A hrozilo by, že bych utekl. Já teď položím otázku z úplně jiného soudku. No. Protože... Je to vinný soudek? Je to soudek dětství. Oh. Já jsem samozřejmě úplně jiná generace, za mě byly úplně jiné hračky, než mají dneska děti, ale přece jenom ty už seš trošku ten fosilní tvor, takže s jakýma hračkama jsi zrál, když ti byly 3-5 let?
No, nepamatuju si, moc... jako s čím jsem si hrál, když mi byly 3 nebo 5, asi to byly nějaký dřevěný hračky, určitě taky tam byly, já se vzpomínám na nějaký fotky, co tak jako pamatuju, že jsem měl, ale první taková hračka, která mi utkvila, ale to už mi bylo trošku víc, byla Cheva. Jo, ano, ano, čili stavebnice. Že já jsem si hrál s plechovými hračkama, že konec 60. začátek 70. let ještě nebyla doba plastová, pak se ty hračky začaly měnit na plastové, jak jsem si hrál s plastovýma, a pak už jsem měl pubertu a tohle to mě pustilo, že jo. Ale ano, polytechnická stavebnice, plastová, podobná Legu, možná opiráčený Lego, nevím. Určitě jsem to měl, Merkura jsem měl, že jo, a takovýhle. Merkur mě trošku minul, já jsem nebyl nikdy moc technický typ, ale taky jsem si s ním párkrát hrál. No. A pak byla ještě nějaká podobná stavebnice, nějaká Seva, myslím, se to jmenovalo, je to možný, něco podobného. Ono toho bylo strašně moc. Jako za mého mládí bylo těch stavebnic hodně, byly to z různých jaký kolena, který se modrý spojovaly se žlutýma křížkama nebo trubičkama. Byly to vlastně ne korálky, to bylo takový dírkatý a do toho se zapichovaly kolíčky a tím se vytvářely obrazy. Něco jako vyšívání, akorát se nevyšívalo. Jako, my jsme samozřejmě hráli spoustu her, Kloboučku Hop, bylo geniální, a všechny takový ty Člověče nezlob se, klasika, Dosti sásky a tady tyhle ty věci. Ale... Je třeba úplně minulý Monopoly. To za mě nebylo vůbec. Tak to jsou skoro jako Dostihy a sásky, ono je to dost podobný. Já vím, že tenkrát právě jsem zažil takovou tu éru, jakože všichni Monopoly, a já říkám, to ti kupím Monopoly. On pak přišel z toho hračkářství a říká, to je prej to stejný jako Dostihy, to už máte. A já, aha. Jasně. Takže jsme Monopoly neměl, no. No, moje děti si hráli s Beybladama, že jo, a s takovýma. No jo, já jsem o to ještě hakisáky, takový ty míčky, lidi to tak různě jako já to nemůžu tady ukázat, ale prostě na kolení se to takhle jako počítalo se, kolikrát to člověk jako vyhodil. Jsme tomu říkali nějak hopík, ale... Hopík, taky ano. Ale tohle jsme přímo teda jako asi nedělali. Ale to bylo plněný, to bylo jako, někdo se dělal i po domácku, že si vzal ponožku a naplnil to rýží. Jo, tak to trošku vypadalo. Ano, nebyl míček vlastně v pravém slova smyslu. Ano. Jasně. No, to znám. U nás bylo spíš švihadlo a takovýhle, že jo. Tak taky jsme skákali, nebo přes gumu. Panáka. Panáka párkrát, to jsem tolikrát zase to jako letu, ale jako panáka taky, no. Dobrá, já ti moc děkuji za rozhovor, doufám, že se to divákům líbilo. Já taky doufám, že se to divákům líbilo. Nashledanou, těším se někdy příště a mějte se krásně. Mějte se, třeba i na Creepyconu. Jasně, určitě doražte, až se něco podobného bude konat ve vašem okolí, nebo i klidně na druhé straně republiky. Do Brna to není tak daleko. Tak to byly rozhovory, já doufám, že se vám líbily, že nezanevřete na můj kanál, že videa olajkujete, okomentujete, nasdílíte, však vy moc dobře víte, co máte dělat. Těším se s vámi někdy příště na videu. Těším se s vámi někdy příště na viděnou u videa na podobné, případně, anebo spíš pravděpodobně na úplně jiné téma. Nashledanou a mějte se krásně. A samozřejmě ty okýnka, co tady teď naskáčou, klikat, koukat, neflákat to.